Zdeňku, první extraligový zápas, první výhra 4-2, přesto jak náročný to bylo utkání? Tak bylo to náročný z toho důvodu, že se nám nepovedla první třetina. No. Jako v první třetině jsme byli fakt špatný a řekli jsme si, že takhle dál to určitě nejde. A moc mě těší, že když jsme si něco k tomu řekli a začali jsme, jako fakt, dali jsme tam fakt 100% a tak si myslím, že pak se ta naše lepší kvalita než Olomouc ukázala a myslím, že zaslouženě jsme to otočili. Vy jste zmínil tu první třetinu, tak co se tam stalo? Těžko říct, no, tak to může být spousta faktorů, já nevím, čím to může být. Olomouc je taková soudržná několik let, my jsme tady trošku takový novej soubor, bych řekl, jako, takže jak jste řekla, měl jsem po dlouhé době extraligový zápas první, některý kluci taky, Fiňáci třeba jsou tady poprvé nebo to, tak je to taky, než si to sedne, takže třeba je to možný tím, protože přece jenom ty přípravné zápasy nejsou tak náročný, jako když přijede Olomouc, takže třeba to přičíst tomu. Vy jste ve 25. minutě vlastně nastartoval Boleslav k obratu, tak jak se ta situace semlela, jak ta branka padla? Semlela, nejdřív jsem to trošku zkazil u nás, ale naštěstí se to dostalo se to do středního pásma. Já jsem pak jenom pokračoval v jízdě, snažil jsem se vlastně hrady, tam dostal puk, tak jsem se mu snažil jako udělat jakoby prostřední tlak do brány a nějak se to ke mně dostalo a tak bych řekl, tak jenom jako na náhodu jsem to tam šťouchnul. Padlo. První extraligový gól za Boleslav. Bral jste si puk na památku? Nebral jsem si puk a v tu chvíli mě to jako vůbec ani nenapadlo, protože furt jsem viděl skóre 1-2, takže nějaký mávání fanoušků nebo brání puku to mě vůbec jako nenapadlo. Čeká vás nějaké zápis, ne? Na základě toho gólu? Já doufám, že už ne, už jsem tady za tolik peněz, takže doufám, že pokladník dneska byl na Slávii hrát, tak doufám, že mě nebude kasírovat už. Ani zpětně. Uvidíme, já si myslím, že s něčím určitě přijde, no, jako i prvít. Už jste to zmínil, že i pro vás po dlouhé době extraligový zápas, tak jak jste to cítil po té osobní stránce? Jak jste se cítil? Musím říct, že jsem se cítil jako super. Já jsem se tak celou přípravu, mi přišlo, že jsem tady tak nějak do toho naskočil a cítil jsem se fakt dobře celou přípravu. I teď dneska vlastně nepovedla se první třetina, jsem se z toho nějak nehroutil, věděl jsem, že nějaké šance přijdou. Nakonec jsem dal gól, ale jsme našli na ještě jeden, takže kluci výborně hráli, soubojově hrady, Buchta, myslím, že od druhé třetiny jsme hráli dobrý zápas, takže já jsem jenom spokojený. Teď je to poměrně náročný program, ve třech týdnech 9 zápasů, tak jak vy to takhle vnímáte? Tak vnímám, to jsem vlastně dneska počítal, že jsem skoro 7 měsíců nehrál zápas, takže ono jako jsem jakoby soutěžní, takže jsem se na to fakt těšil dneska a myslím si, že když ty zápasy budou dopadat vítězně pro nás, tak těch 9 zápasů bude krásně, bude plynout a člověk ani tu únavu nebude tak vnímat, jako když by prohrával, takže tohle je hodně důležitá věc, že jsme dneska vyhráli. V pátek vás čekají Vary, jak se na ně správně připravit? Tak myslím, že nám trenéři se ukážou, osvěžejí, co jsme s nima hráli, dvakrát jsme je vlastně porazili, myslím, tam i tady, myslím, dvakrát, takže já si myslím, vyhráli jsme jedna. Takže já si myslím, že si to jenom tak osvěžíme, protože těžko někdo teď přijde s něčím novým do soutěže, takže si to ukážeme a budeme se snažit to plnit a využít tý euforie z dneška. Díky a hodně štěstí. Jo, děkuji.